Tak, tady je Brundajs, takže Xerotáta, zdravím vás. A dneska bude jedno takový malinký takový video s T-71, americký lehký tank. Je to taková protivná, v této bitvě malá písečná blecha, která bude kousat. A za vznik tohoto videa musím poděkovat nejenom Járovi, který se stříhal dvě videa dohromady, ale hlavně Bošovi z CRK, který byl mým největším nepřítelem, nebo nejvíc nastřílel ze soupeřova týmu a byl tak laskavý a hodnej, že nám poskytnul i video z jeho strany. Takže moc krát děkuju, ještě jednou díky a musím poděkovat Bošovi nejenom za to, že nám dal video, ale za jeho vcelku sportovní přístup. Takže vy budete mít to video z dvou pohledů. Z mýho pohledu a z jeho pohledu. T-71 je malá potvora, lehký tank, do kterého si úplně každý vystřelí. Je to potrava pro Hčka. Já furt nevím, jakoby, jestli ho mám mít rád nebo ne, ten tank. Tady vidíte, jak se zastřeluju. První klip pánu bohu do oken, takže nic. A říkal jsem si, že my jsme tady čtyři metka, lajti a proti čtyřem, že si ho tady rozdáme, ale ono to bylo všechno úplně jinak. To rozhození těch týmů bylo takový zvláštní, tam jsem si jednou vystřelil, tam jsem si řekl, nechám ho tam bejt, pomůžu tadyhle těm našim. A teď jste vzadu viděli Pantera červeného a tady toho Tigra, to byla nepřátelská četa, ten Panter tam zůstane v takovémhle stavu až do konce bitvy. A ta jejich sedmičková četa jim moc právě nepomohla. Mně se tady podařilo krásně ještě zapálit Tigra. A zatímco Boš krájí nepřítele na druhé straně kolejí. Vidíte, teď si tady podal sučko. Tamhle má ještě nějaký tanky. Takže tam jde na to jesko. Mně se podařilo tadyhle netrefit mezi tím Bulldoga. Tady už jo, musel jsem přebít a tam ten Bulldog, vidíte, on má pásy rozbitý, tak se mi ho podařilo zabít. Ten Panther tam teďko zasvítil chvilenku a teď jsme vedli 3-2, to se za chvilku změní. A říkal jsem si, no tak tam musíme vjet, už je to 3-3. Oni tady měli ještě avkovýho vindikátora, vůbec tak nějak hnusného tanka. A já jsem se tam rozhodl, že přejedu koleje. Teďko tam ten jeden kolega zabil toho Pantera, který tam nic neudělal. Teď jsem si říkal, teď mi to tady zmizlo, co já s tím budu dělat. Tak jsem si říkal, no tak tam nepolezu mezi ně. Tady, když tak nakouknu, někdo pojede na toho Bulldoga, tak si když tak zkusím vystřelit a pomoct odsud. Tady vidíme už Bošovo Favo a tamhle VKčko, to by nebylo VKčko, aby zkrátka nedinglo. Tady už se mi povedl pěkný výstřel a tady opět vidíme Boše, jak krájí našeho Bulldoga, tady ho dodělává a já mu mizím tamhle za zdí. A je to 5-5, takže zbýváme 2-2 a Boš, než aby tady jel do kopce a honil mě mezi domečkama, tak se rozhodl, že pomůže tomu sučku s tím naším PZ-kem. A já jsem se tady zatím snažil nějak odspotnout a říkal jsem si, no tak tam zkusím někde něco, když tak vystřelit. Teď mě ještě Boš tady vidí na mapě, oba dva ty nepřátelé a teď jsem zmiznul. Jo, takže on neví teď, kde jsem v celku, neví, jestli jsem se vrátil, nebo co jsem udělal. To PZ, to tamhle je skovan za barákem a já tady jsem a snažím se tajně, nenápadně za zadkem mu projet, ale jednu ránu jsem dostal, jenže já jsem se s ním nechtěl, s tím jeho DPMkem, jakoby válčit, střílet, tak jsem si tady dal dvě rány do sučka a mizím zkrátka za rohem. Tam myslím, že ještě mi utekla jedna rána v tom videu a Boš zatím krájí tady to PZ, já mu střílím do zadku a samozřejmě to si nemůže nechat moc líbit, už se na mě točí, to
tady jsem ještě jednu ránu dostal. A ježiš, to je TDPM, to je hrozný čas na to nabíjení 2,7. A mizím zkrátka do pouště. Je to jedna versus dva. Já tady jedu, co nejdál to jde, a chci zjistit vlastně, co budu dělat. Říkám, ten tank nic nevydrží. A teď to začalo počítat a ono to nepočítá moc rychle. Tak jsem si říkal, no tak oddělili jsme zrno od plev. A teď jsem si řekl, no jo, ale když jsou tam dva, a to jsem nevěděl, ale on se to pozná na tom, jak rychle ubíhá ten čas toho obsazení základny. A tady je úplně super, že máme pohled z druhé strany, jak ten nepřítel vlastně přemýšlí, protože když jezdíte odspotnutý, tak říkáte, ježiš, co budou dělat. A teď oni jsou v té samé situaci, to je úplně jasné. Jo, takže já jsem věděl už teď, že jsou tam oba. A teď jsem si říkal, musím tam nějak opatrně přijet a uvidíme, jakým budou postavení, co se mi ještě povede nebo nepovede. Tak a tady moje písečná blecha zkrátka zaštípala. A ještě jsem proměnil jednu, to byl asi trošičku hazard, ale ještě furt mi zbylo dost hápek na to, abych mohl jednu koupit do zadku. Což se stalo právě teď, jenže mizím za domečkem. A ono to vypadalo, aspoň z jeho pohledu, že objedu domeček a budu mu střílet do zadku, jenže já to tady otočil a přes bázi jsem zmiznul. A samozřejmě teď už jsem byl dost vyjukaný, ruce se třásly, jo, a říkal jsem si, manko, tak kudy já na ní pojedu, co na ní vymyslím. A tady už Bush psal, jestli bude video. A pak se zeptal ještě jednou a samozřejmě já jsem mu původně chtěl napsat, jako bude, když vyhraju. Jo, nakonec jsem mu napsal bude, ale zase jsem to napsal do toho svýho chatu pro ten náš tým. Jo, a tak jsem si potom, odspotnul jsem se a jel jsem tady tím korytem. Říkal jsem si, jsem light, měl bych ho spotnout první, buď nabil jsem si hýta jeden na jednoho. Jo. On tady kouká po mně, teďko já jedu v tom korytě, zezadu jsem ho objel, uf. Zaplať pámbu, takže video bude a dopadlo to k mýmu prospěchu, vyhrál jsem tu bitvu, mám jedničku, M-ku určitě ne, protože jsem střílel ze začátku hodně z dálky, ale zase ten výsledek na tu T-71 si myslím, že je docela pěkný. Tady ta má statistika střelby zase, no tak na mě docela dobrý, ten první klip jsem poslal pánu Bohu do oken, mám nějaký stuštičky. Můžeme se kouknout i na Bošovo výsledky, on nastřílel ze všech nejvíc, má 5 kg Redly Watersku, takže spoustu medailí má a statistiku taky docela slušnou. On musel střílet, takže neměl čas na doměřování. A aby jsme to video nějak ukončili, za prvý ještě jednou velké díky Bošovi za spolupráci a pokud se vám video líbilo, tak dejte like a zase se potkáme u jiného videa, tak ať to střílí, ahoj.